Chci se ti čurat. To taky. Počkej. Metalová kapela. No, ne. Čura! Reaguješ dobře. Ty jsi zala hysterka. Já vím, ty si nechceš bavit do mužích, tak třeba partnerku. Yeah. Je u tebe, počkej. Svině. Roman Bobek. A já se těším. Chlapce a děvčata, dámy a pánové, dobrý den. Těším se na tento díl, protože jsem si pozval kolegyni kamarádku, kteráž to mi na jevišti hrála milou, hrála mi sestru a jednou mi dokonce hrála dceru. Nevím, kdo to vymyslel. Každopádně ještě, než ji pozvu sem ke mně do Ioniku 5, tak vás chci poprosit třeba o like tohohle videa, nebo ještě lépe o odběr kanálu či zvoneček, protože to mým videům velice pomůže a vám to zlepší karmu. Děkuji pěkně. A teď už sem ke mně na sedadlo spolujezdce zvu Hanku Holišovou. Ahoj! No, troubil jsem na tebe, protože jsi tady koukala do mobilu. A ahoj, takhle. Ahoj. Protože jsi takhle koukala do mobilu a nevěnovala jsi mi pozornost a já jsem se na tebe tak těšil. Já se ti strašně omlouvám. A to je ta nová doba. My teďka pojedeme kousek kolem tvýho auta. Ty máš totiž taky. A prosím tě. Řekni to. A může se to? No tak tady určitě. A já nevím, jak se to správně říká. Ale je to normální Hyundai. Je to Ty máš Hyundai, ale není elektrický. Já mám toho hybrida. Hybrida! Aha, a spokojená? Ty, já ti nevím, já jsem šťastná, že mám čím jezdit. A spokojená rozhodně jsem. Ještě než začneme, tak se ti musím... Svěřit. No, svěřit se ti určitě budu chtít, ale počkej, tady je červená. Tak a zelená, krásně nám to vychází, já úplně protože vím, co jo, ty se totiž dívala na nějaký díl. Ne, já jsem to úplně vycítila. Jo, a co jdu udělat? Že se mi zvedne žaludek, počkej. Můžeš. Tak seš první host, který to věděl, co udělám. To je hustý. Že takhle zrychlím. A proč to moje takhle nezrychluje? No, protože to není plně elektrické. A víš, jak by se mi to hodilo na té jedničce? Ale já teda mám taky ráda ty rychlý starty. Jo? No, na té křižovatce, vždycky připraven. A je to jako pro tebe? To z toho dubbingového herectví. Já teda nejsem moc dubbingový herec, ale prý, jak je člověk vycvičený, jako rychlé jak reakce. Tak se prý pozná dubbingový herec, že vždycky prostě zelené okamžitě je první, startuje. Aha, tak to slyším úplně poprvé. No. A ty teda nedabuješ? Teď teda zrovna čerstvě malinko dabuju. A koho jsi hrála? Hrála jsem takovou matičku, maminku malé holčičky. Už jsme se přehrali do maminek. No, to a do tatínku. Ale tak, no, tak. Nic. Co? Ne, no, nic, já jsem říct, že jsi mi hrál tatínka a to už je vlastně. Pár let zpátky, ale... Prosím vás, já vám musím... Ano, jednou nás dva obsadili spolu do společného muzikálu, tam jsme hráli vícero muzikálu spolu a nevím, koho to napadlo a ty jsi mi hrála moji dceru, potenciálně. Ano, byl to muzikál Mamma Mia. Mamma Mia. Ano, ale samozřejmě i ve skutečnosti by to tak mohlo být. Kdybych velmi předčasně vyzrál, tak by klidně mohla mít i moji dceru. Jo. Myslím, no. Ale pojďme od toho. Máš ty, prosím tě, vůbec nějakou neřest? Protože já mám pocit, že třeba když si člověk o tebe chce něco vygooglit, jo, tak jediná negativní věc na tebe, co jsem našel, bylo neproměnila nominaci Natálii. No já jednu doma mám, tak asi tu táli. No ale pak jsi měla i nějaký nominace, ne? No. A jo, ale že tu jsi neproměnila. To jsi neproměnila, víš? Jo, tak to se píšou, tak... ale hrozný věci, no. No, znáš to, právě, že se píšou, ale o tobě ne. Píšou. A je to tím, že jako nemáš nějaký neřesti, neholduješ, anebo se tak jako mám pocit, že občas straníš toho až, no řeknu to, toho showbizu. No, to je těžký, že člověk se do toho světa jednou jako vydá, takže by to měl brát se vším všude, jak to jako leží, běží, no. A některé věci mě se jako těžko berou, takže se některých věcí a některých aspektů toho showbizu straním. Teď jsem si tady objevil a úplně mě to odvedlo nit od tvého. Uviděl ses v zrcátku. Jo, že to je krása. Lítá tady nějaká malá muška a velmi mě irituje, doufám, že nám nebude lítat před tím jako obrazem. Já je u tebe, počkej!
svině. A tady další. Já jsem si to teda všimla, že když jsem nasedala, ale fakt, nechtěla jo? jsem tě nějak tady jako strapňovat. To, a kde já jsem jezdil, že tady mám mouchy, nebo možná smrdím. Tak to přitahuju. A nebo to přišlo se mnou. nebo jsi to přitáhla ty, prosím tě. Z Brna. No, brněcká tak, mucha. Ty jsi přitáhla brněckou muchu a ty jsi vlastně dcerka. Vlastně v Brně se neříká dcerka, to říká ona u nás na Valašsku. No. No. Ale ty jsi Brnem vlastně... Zrozená. Já jsem vlastně chtěl říct, že vlastně přesto, že... značná část tvého života je pražská, tak mám pocit, že pořád jako do toho Brna patříš a jsi tam jakoby vyskytla. Ale spíš jako, protože ty pocházíš z takové rodiny, kde snad nebylo úniku před tím jako jít divadelní cestou. No, tak jo, jasně, to prostředí, ve kterém jsem jako se narodila, ve kterém jsem vyrůstala, bylo asi úplně určující, ale já jsem k tomu nebyla nikdy jako vedená a ani to naši to spíš jako vůbec nechtěli, abych nějakým směrem šla. A stalo se to až fakt jako dost pozdě. Já jsem nechodila do žádných dramaťáků, žádný ambice na konzervatoře, ani nic takového jsem neměla. A na JAMU, na vysokou školu, jako na studium činohry a muzikálu jsem se hlásila spíš tak jako z hecu. Takže, no ale... Až máme zelenou. Jo, děkuju, ještě, že tě mám, člověče. Takže vůbec jako malá Hanička, jako nic, jako... Jako byl takový záchvěr. Brali tě máma třeba do divadla, víš, nebo... To jo, to je samozřejmě, jsem vyrůstala v zákulisí a to jako jsem úplně milovala, protože jsem měla pocit, že jsem někde, kam žádní mý spolužáci prostě nemůžou. Jasně. A že to je úplně jako special svět, který jako je... A on je. Můj, a je, jako ano. To je jako úžasný a taky ty vzpomínky fakt do dneška z toho dětství, z toho zákulisí mám. A strašně mě to fascinovalo, ten svět. A pamatuju si, ve 12 letech, to byl možná nějaký první záchvěv, protože v divadle se dělalo tam, kde hrála moje maminka ve zpěvohře Národního divadla v Brně, dělala se tam nějaká pohádka, chtěli tam dětský sbor a potřebovali prostě tam děti, tak samozřejmě, jak už to bývá u divadla často, tak rodičové herci, teda samozřejmě herci přivedli své děti. Aha. A z těch se nějak vytvořil ten sbor. No a já jsem byla nadšená, byla jsem tam já i moje sestra. No a pak se nějak zjistilo, že jako není nějak dostatek kostýmů, nebo že prostě musí umenšit ten sbor dětský. No. A prostě tak vyšoupli, jako nevím na základě čeho, koho vyšoupli, ale prostě vyšoupli i mě. A já jsem to strašně těžko nesla. Počkej, oni se jako zranili tu dětskou duši. Ano. Poznamenali, a teď mi to všechno docvaklo. Proč ty jsi taková? Jaká? No, že ten show business tak nechceš, ty máš normálně trauma. Už z toho dětství. Z toho dětství, když jsi byla poprvé, nevrátili tě tam. Počkej, já ti to dořeknu, kterou no? Normálně jsem šla, tenkrát ještě byly pevné linky, nebyly mobily. Šla jsem k sousedům, jako pod záminkou, že jdu na návštěvu za svojí kamarádkou. A ona měla telefon, oni byli takový jako bohatší. Měla telefon. A měla telefon v pokojičku a zavolala jsem si vodní. Paní režisérce toho představení, řekla jsem jí, že si seženu kostým a že prostě tam chci jako rozhodně být. A normálně ona řekla, jo, tak to není vůbec problém, tak to přijď. No, tak jsem se tam zase dostala zpátky. A jsme zase u toho. U toho, že každý díl, v každém dílu se někdo z těch hostů má nějaký takový jako poselství, je silné slovo. Ale kdyby ses byla bývala tenkrát po a nechala to tak, tak možná to trauma budeš mít. Ale tím, že jsi vzala život do svých rukou a takhle vlastně jsi nebála slušnou formou o to říct, tak... Ty, ale já si na to řekla jenom úplně na malou chvíli, pak to zase všechno odešlo a vůbec mě nikdy nenapadlo, jakože se tím někdy budu moc živit, to v životě by mě nenapadlo. Moje mladší ségra, ta už od útlýho věku jako věděla, že úplně ta prostě poslouchala tu muziku a úplně jasně věděla, co chce dělat. A spíš ona jako inspirovala mě, byť byla o 16 roku mladší. Takže já jsem fakt až v 18 jako do toho tak nějak šla. Dobře. Víš, proč jsem zastavil? Chci se ti čurat. To taky. Tak počkej, já tady mám pedlahev, tak kdybyste nám dali chvíličku čas. Ne, já mám pro tebe úkol. Ty úkoly budou 3 v průběhu naší jízdy. Netvař se tak, to je jednoduchý. No, já ti pustím vždycky nějakou známou skladbu, píseň, prostě hudbu. A ty bys měla poznat, co to je, což je velice jednoduché, takže ty písničky budou pospátku. Jo? Jasně. Připravena, jo? Připravena. První hudební ukázka zde. Thousands of years,
že vím, ale nejsem si jistý. Myslíš si, že víš? Myslím si, že vím. A co by to tak mohlo být? Pretty woman. Pretty woman? Walking down the street. Ne? Pretty woman. Walking down the street, pretty woman. Ty jsi to uhodla. Jo. První bod. Aha, co získala? Volný vstup do klubovny se mnou. Juhu. Ale opravdu něco můžeš získat. A sice, a mý diváci už to ví, ty možná ne, jestliže naše video dostane nejvíc lajků z té mé první série, ano, tak ty budeš moci věnovat takové krásné, velké autíčko elektrické, do kterého dítě může nasednout a rodiče ho můžou ovládat i ovladačem. Diváci už ho vidí na obrazovce. Fakt? No, nějaké nadaci nebo nějakému dítěti, které máš ráda, o kterém si myslíš, že by ho potřebovalo. Pěkné, ne? A proč to neřekl dřív, abych se víc snažila? No to právě není ono. Ach jo. Ty právě musíš se nebo tak jestli se chceš snažit, těm, kterým jsem to právě pokazala. Tak musíš říct, že aby nám dali like. Prosím vás, dejte nám like. Jenom kvůli tomu autíčku. Musíme udělat radost. Ano. Přece. Ano, a ty máš komu ho dát? Já mám komu ho dát. Jo, ne segře, prosím tě. Ne segře, ne. Nemá řidičák, myslím dobře. Teda. Dobře, ne. Je to věrná kopie Hyundai Nexo z těch materiálů. Ježiš. Je to krásný autíčko, fakt jako škoda, že ho nevidíš teďka. A děkujeme Hyundai, že ho věnuje a že taky věnovala tohle auto na toto natáčení. Ano, prosím. A my jedeme dál. Jedeme dál. Ale já bych se teď rád vrátil k tobě, protože ty jsi mým hostem, jo, ale samozřejmě někdy ti o tom můžu říct takhle po večerech víc, no, o těch autech. Ale my jsme tam skončili v tom dětství, ty jsi říkala o té JAMU a já vlastně jsem zjistil, že ty jsi nestudovala jako já muzikálové herectví, ač celý život muzikály děláš, je to tvojí uměleckou páteří, ale činohru, jak to? No, tak jak už jsem říkala, já jsem jako neměla ambici dělat ani činohru, ani muzikál a jenom když jsem nevěděla kam na vysokou, tak tatínek říká, to zkus prostě na to herectví, no, tak jsem to jako zkusila a myslela jsem si, že zákonitě, když jsem zpívala v kapele, což byla jediná moje zkušenost, metalová kapela. Počkej. Metalová kapela. No, ne, ještě folková. Zpívala jsem na střední škole ve folkové kapele a potom těsně jakoby na konci té střední školy v metalové kapele. Co jako převzatý písničky, jo? Jste zpívali ne, nebo ne, ne, oni měli vlastní? Svoji vlastní tvorbu, byl to doom metal, takže takový jako melodický metal, jo, že to mělo melodický linky, že to nebylo takový to. To bych to chtěl slyšet nějakou ukázku. Ne, ale já jsem nedělala takový to. Jasně. Já jsem tam byla za tu něhu, jo, já jsem byla za tu, takový ty rovný romantický vlásky a sice jako černý jako oblečení a to. Ano. Ale jako bylo to strašně fajn období a tak jsem různě jako zmizely moje předsudky tady, víš, z toho prostředí a jak máš pocit, že je to temný a ty lidi jsou temný, ale ono to tak vlastně vůbec jako není, oni to možná se nějak ventilujou jako právě prostřednictvím té muziky a ale nebo z toho jako stylu oblíkání a toho vizuálu nějakýho, ale takže ty lidi byli jako bezvadní. A na přijímačkách si zpívala teda nějakou metalovou písničku, to ne, jo? To ne. Ale prostě tak jsem si právě myslela, že když mám zkušenost s nějakým zpíváním, takže spíš mám šanci na muzikál. Mm-hmm. A tam mě nevzali a paradoxně mě vzali na tu činohru. Cože? Tebe nevzali na muzikál? Nevzali na muzikál. A však, no. A... Hele, menšíka taky nevzali. A kde koho nevzali? Ne, to vůbec je blbý. Není, to se ví, ne. Co asi teď ta komis jako si tak říká? Ne, já myslím, ještě to, vidí, to, jo, co má všechno. Není. Co máš všechno za sebou. Přesně tak. Jo, no. Tak je to potom takový roztomilý, když ti potom volají a nabízí ti tu práci ti, kteří ti tam předtím nevzali. Ale, já tak... málo kdy od tebe slýchávám škodolibý tón, ale teď jsem ho zaznamenal. No. Ale tak je to roztomilý, nepřijde ti to. Ale zase na druhou stranu jako je to jasný příklad toho, že když člověk něco dělat chce, tak se k tomu stejně nějak prostě propracuje, ať už na to ty školy přesně, má nebo nemá. Přesně, já jsem byl taky u soustruhu. A teď? Řídím auto. Ale to městské, to vlastně... Hele, kam jinam jít po škole, že jo? Už jsi hrála při škole městským? Ne. Já jsem hrála svůj první věc, to jsem byla ještě ve čtvrťáku na škole a dostala jsem, ale šla jsem na konkurs do Národního divadla do zpěvohry, kde šli dělat zpívání v dešti muzikál a neměli tam na to vlastně ty hlavní představitele, protože to vyžadovalo něco, co asi i věkově, ale do té doby tam nebylo. Do té doby vlastně tam byli víc, že jo, ti solisté té zpěvohry a ten muzikál vyžadoval malinko něco jiného.
Takže dělali konkurs a vlastně Rudolf Tesáček to režíroval a já jsem k němu udělala teda konkurs na tu hlavní roli. Tak to byla moje první jako profesionální role a od té doby teda já to klepu. Tak pořád nějak jako všechno plyne, ale já jsem nikdy nechtěla do angažmá, nikdy. A ani právě po škole, já jsem chtěla být na volné noze a zkoušet, jezdit, konkurzy dělat a prostě to tak poznávat křížem krážem ty možnosti. Počkej, ale povedlo se, ty jsi byla v angažmá. No, ale nějakou dobu jsem byla externě v Městském divadle a udělala jsem konkurs do Hudebního divadla Karlín, kde jsme se potkali. Mm-hmm. Učítala jsem, je to letos teda 20 let. Ty chci říct. Já vím. 20 let od toho, co jsme tady s Romanem hráli. Zamilovaný pár. Zamilovaný to pár. To jsme ještě nehráli otce a dceru. To jsme byli ještě zamilovaní a bylo to... Přesně. Night in Karlštejn. Ano, ano. Noc na Karlštejně, to byla Alenka. A to byl Pešek. Já jsem byl Pešek. No ale tak to bylo bezvadný. A hráli jsme to nejdřív na nádvoří Nosticova paláce, ministerstvo kultury, u nich na nádvoří, protože to byl Karlín v rekonstrukci. No a potom jsem v Bratislavě dělala muzikál Vlasy a Půlka polívky jsem hrála v jednom představení. A prostě tak různorodě a v Městském divadle jsem začala dělat kampeny, jako externista. Aha. A potom jsem tak nějak jako pochopila, že asi, jestli se chci propracovat k nějakým jako větším příležitostem, takže asi do toho angažmá jako budeš budu muset jít. A tak jsem šla a vlastně potkalo mě tam opravdu strašné práce, moc krásné práce, za kterou jsem vděčná a bylo to těžké, protože jsem dostávala příležitosti podle mě ve chvíli, kdy jsem na ně nebyla vůbec jako připravená, což je někdy jako super, že tě hodí do vody a plav. Ono to člověka jako vyburcuje, vyhecuje k nějakému výkonu na maximum, ale některé věci jsou prostě třeba nad rámec tvých momentálních možností, třeba technicky, pěvecky, řekněme. I nad i tvých možností? Je to neuvěřitelné, že? Ale představ si, že i mých. Jo, do Městského se ještě vrátíme, pokud to nevíte, Městské divadlo Brno, dřív divadlo Bratří Mrštíků, čili Mrštních bratříků. A tam jsem tě poprvé viděla, přesně si pamatuju kdy, ale to si povíme jindy. A to si povíme až po písničce. Tak, ukázka číslo 2. Je to určitě písnička? Je to určitě písnička. A já myslím, že víš. Nevím. Víš. Nevím. Víš. Nevím. Nevím. Nevíš? Nevím. Dobře. Sorry, jako. Ešivá nevíš? Ešivá tak nevím. Toto znáš? I am a tiger in the ground of fight, rising up to the challenge of my love. To je super song. Tak to je ale husky, to je úplně jiný pospátku. Právě proto, že jo, ale že to je jiný pospátku, než normálně popředu. Ale jakože vůbec, jakože to vůbec neznělo, jako, že tam nějaká melodie by mohla být, nebo tak no, něco pospátku. No, takhle to. Ty Romany, ale to už je jako Oslí mustek, ne? Ta první byla Pretty Woman, to byl Oslí mustek, kde jsem se já jakože nechytla, ale udělala jsem to trošku skválně, jo. Protože nerada bych rozebírala, proč já hraju to, co Julia Roberts, když vypadám tak, jak vypadám. Ano, je mám tak krátký, jak ne. Mám krátký, já mám 630, ona má 240. Ale lidí bylo taky 23, ne? Jako mě, točila. Přesně. No, ježišmarja. No, ale tady tohle, že jsme hráli spolu a to bylo krásný, co? To byl muzikál Rocky, Eye of the Tiger. To bylo moc dobrý. Jestli jste nepoznali tento veliký hit. A to bylo tvoje působení v Kongresovém centru. Co moje, tvoje, naše? Moje, tvoje, naše. Hrál mýho brachu. Já jsem... Hele, chápeš to? Zase jsem to bonzla. Ne, my jsme hráli Zamilovaný, my jsme hráli Brachu a Ségru a my jsme hráli také otce a matku. Tyjo, my jsme hráli teda otce a matku. Otce a dceru. Takže už jenom zbývá, abych ti zahrála babičku. Je, a já budu hrát toho z babičky. Kdo tam je? Já budu hrát sultána nebo Tyrla. Když jsme byli třeba spolu v show Tvoje tvář má známý hlas, tak vlastně divák i by si mohl myslet,
že jsi to dělala schválně, takový to, ne, jak je to dneska, Hanko, šlo? Ne, dneska to nebyla, jsem to pokazila, tohle. Opravdu to takhle máš třeba i v divadle nebo na natáčení, že musíš být perfektně připravená a ten výkon musí být perfektní. Bohužel jo, no, je to prostě blbý a vím, že to vypadá blbě, ale já si prostě nemůžu pomoct, je to silnější než já. Fakt, jako to je nějaká vada, nějaký prostě zádrhel, nevím, kde se to stalo, samozřejmě Odkud se bele? Snažím se to rozklíčovat, ráda bych jako slevila z těch nároků a já na tom vlastně jako i pracuju, jo? Já i v současnosti pracuju na tom, abych třeba tolik nepracovala, protože to považuji za důležitý, ale zase je to těžký, jak člověk byl zvyklý prostě 20 let úplně frčet, protože ho to bavilo a protože ta příležitost byla a ta práce byla, která ho naplňovala a bavila, ale teď cítím, že to prostě chci změnit. No, a co to je teda... jsem zaběhla, promiň. Ne, nezaběhla, protože ty říkala, co je pro mě důležité, co, je tady něco teď jako důležitějšího, nebo proč jsi došla k přesvědčení, že je něco, by mohlo být něco důležitějšího? No, tak to víme jako všichni, že nejen práce je důležitá, to samozřejmě víme jako celý život, nebo já to teda rozhodně vím celý život, ale měla jsem takový jako pocity, že z toho už nemám takovou radost a teď to nemyslím nijak ani pohrdavě, ani nijak špatně prostě. Jakože krizička, vyhoření krizička, takové. Krizička, nevím jestli vyhoření, ale krizička, že už prostě toho bylo všeho moc. A tak jsem se rozhodla to jako změnit a trošku to jako vyvážit a víc jako mít toho prostoru i na jiné věci a víc hlavně se soustředit na to, aby člověk opravdu se i pracovně potkával víc s tím, co mu nějak jako imponuje, konvenuje a tak. No. A teď nechci být jakože vybíravá, jo, ale prostě být opatrnější jako na sebe. Vlastně je to jedna. Jednou si uhodla, jednou si neuhodla, takže se ti teď pokusím tady pustit teda třetí písničku. A když poslední. Jsem neuhodla, nic ty z toho neplyne? Ne, ty získáváš vždy. Co to vždy. Autíčko? Už ne, to nemá vliv. Nemá vliv. Na to mají lajky, které nám lajky. Ano, lidi dají, jo? Takže buďme v klidu, jo? Buďme v klidu. Tak, ukázka číslo 3. Ne! Vím interpreta. Vinovznej. Poznám. Jako jasně, že to je Marta Kubišová, ale co je to za píseň? Tam by tam takový cinkání Ringo tam bylo. Ding? Ne. Ne, takový cinkání zvonu tam bylo. Takový cinkání zvonů tam bylo. Zvonů. Jakože nechte zvony znít. Však to zpívám a nepoznám to. Zpíváš. Však to zpíváš v tom špílu! Ne, v tom špílu to není, ale jinde to zpívám. Aha, v tom špílu to není. V tom špílu to není, ale samozřejmě to zpívám a nepoznám to. Musíme prostě. to přeložit pro Čechy. V tom představení špílu? To Hanka nespívá, v tom špílu. Dobře to děláš. A mám na tebe, to nevadí, za mě s tou hodla. Řekla si jednu z těch dvou věcí, a sice, že to byla paní Kubišová. Ano. Nechte zvony znít. Ano. Prosím tě, chtěla bys se mnou vyměnit a vyzkoušet si, jak se? Chtěla, ale mám strach, že nebudu schopná se u toho, já tě obdivuju, jak ty se jako, že řídíš. To řídí samo. A že vlastně ještě u toho takhle jako se mnou konverzuješ, jo? Ještě mám strach z toho, že když budu řídit, takže budu potom úplně bez kontroly a budu říkat jo, ty pravdičky. Ne, jo, tak to právě si nevíme. Říkat ty Počkej, pravdičky. Tak chceš nebo nechceš? Jako chci, ale no, a je to pojištěný? Asi jo. Co já vím. Asi tak to chcou. Je tak pojď, valíme. Tak, uvelep se. Už se stalo. Můžu si to jako, jo, pošefovat. Tyjo, ale počkej, tohle je první elektromobil, který budu řídit. No, tak třeba možná i poslední. Jsem nevěrná svému tu Sonkovi. Jako myslíš? No, tak ještě se někdy vymelem. Tak prosím tě, řadí se tak, že... Teda, prosím, ty to jsi vidím, to, jak jsi to řadí, to vidím, ale... Ty kráso, tak jeď, pust to, neboj se strach. Toho. Neboj se toho. Máš tam ekorežim, ten je nejmíru milovnější. Kdybys chtěla ještě jednou? Do. Yes. Tak už se zžilas? Jo, je to bezvadný. Můžeme mluvit dále. Jo. A necháš prosím mi tě. To auto? Určitě ne. Červená!
Reaguješ dobře. Ty jsi žala hysterka. Já jsem, počkej, to jsi udělala ty takhle tu... Ty máš pravý úhlu. Aha, dobrý. Víš, čeho jsme se ještě nedotkli? No, kromě to... tvého svědomí? No. Máš ho čisté? Jistě. To se kecá herečka. Nedotkli jsme se natáčení. Protože my spolu hrajeme i my spolu vlastně i točíme. Jsem si právě říkala, že se tam nezajedem projet, no, ale to už na to není čas. Už na to není čas. Točíme seriál Ulice, ale ty jsi poprvé v nějakém větším projektu, to byly už Křehké vztahy nebo Rodinná pouta? To byly tenkrát ještě Rodinná pouta, v zápětí se to přejmenovalo na Velmi křehké vztahy, ano. Nevím, jak to bylo, v jaké posloupnosti. A to už taky nějaký pátek. To už je nějaký pátek, ale nevím, už přišlo? Jaký pátek. To ke mně přišlo normálně přes casting. Přes casting? Přes casting, normálně jsem šla na casting a myslím si teda, a udělala jsem casting, jestli si to dobře pamatuju. Takže já jsem trošku, já mám takovou specifickou paměť, já tak jako vytěsňuju některé věci ráda. No, většinou se vytěsňují ty ošklivé věci. No a já vytěsňuju různý. Bojíš se? S tebou? No. Nikdy. S tebou jsem se ještě nikdy nebál, ani teď. Hezky to jede. Ale, příjemně, tak plynuli. A v tom, tím pádem ti dám nepříjemnou otázku. Ty se vyhýbáš vlastně otázkám na soukromí a takhle, což já ctím. Ale taková jedna mě napadla, což nic vlastně neprozradíš blbýho ze současnosti, ale divadelní práce nebo ta herecká je taková emotivní a taková blízká a člověk k druhému člověku získá blízko. Prostě se ti chci zeptat, jestli se někdy zamiloval do svého partnera hereckého. Jako třeba na jevišti. Víš, třeba ve zkoušení. Ne, já teď nemyslím sebe. Jestli se ti stalo někdy, že tvé srdce zahořilo láskou, třeba někdy v mládí, pro tvého hereckého partnera, prostě jsi tak červená. Partnera. Nebo takhle. Já vím, ty si nechceš bavit o mužích, tak třeba partnerku. Je. Takhle, jako platonicky jsem se zamilovala jako moc krát. Fakt? Ty ne? Já jo, já i ne platonicky. Já, mně se to samozřejmě taky stalo i neplatonicky. Stalo se mi to, ano. Stalo, ale vždycky jsem říkala, ne, nikdy, v žádném případě, hlavně ne herce. Jak to udělat, aby se to fakt jako nestávalo? No asi, a tak hele, to se asi stává lidem v různé práci, ale je to pravda. To jako Hanci Holišové v bance, aby se to asi nestalo. Ale stalo, jo. Akorát to nikdo neřeší, že jo, a nikdo na to jako, nikdo o tom nepíše, nebo já si to teda myslím. Hmm. Ale je pravda to, že samozřejmě, jak říkáš, že máme víc ten fyzický kontakt, tančíme spolu a hrajeme, že jo, když hrajeme spolu pár, tak jako je to opravdu intimita nějaká a tak ve chvíli, kdy se potkají lidi, kteří opravdu jako mají k sobě jako nějak blízko, tak se to prostě tak to může přeskočit a jiskra, stát se to může, no. Hanka Holišová byla mým dalším hostem v mém Elektromanovi, tak se to jmenuje, víš? Jo, já jsem se dívala, to je zvláštní. Ale je to dobrý. Já vím. A ty jsi byla dobrá. Jako ty jsi byl dobrý. Ty jsi dobrá prostě, partnerka, jasně, sestra, jasně. Dcera. Všechno. A my vám děkujeme, jestli jsme vám jako líbili, tak nám dejte ten like, popřípadě odběr a zvoneček, aby vám neuniklo žádné další video, a nebo nám něco napište. Ale klidně ten like dejte i, jestli jsme se vám nelíbili. Jo, to klidně jo. Čo? No, protože to autíčko. Ne, já fakt vím moc dobře, kam bych ho poslala, takže prosím vás, snažte se. Hanka to ví. A Roman to taky ví. A vy se to potom dozvíte taky. Tak děkuji, mějte se hezky a ahoj. Čau, díky za pozvání.